Rozhodla jsem se vás vzít spolu se mnou na výšku s mým koněm Korcem. Protože spousta z vás sedí doma a nemůže kvůli karanténě ven, tak jsem se rozhodla, že natočím video, kde pojedeme na výšku a nechávám víceméně celou výšku zde, abyste mohli vidět, jak má výška probíhala. Jak můžete vidět, nejprve jsem si sundala třmeny, což není potřeba komentovat. Postupně jsem si šla najít tadyhle kamínek a z kamínku jsem si nasedla, je to vyvýšený bod. Korcíček je nasedací profík, takže mi hezky se přistaví a já můžu v klidu nasednout. A pak se postupně vydáváme na túru hned po tom, co ho pochválím, že takhle hezky stál. Je potřeba chválit za takovýhle malý věci, protože co si koně naučíte z pozitivní zkušeností, to už jen tak nezapomene. Bohužel spousta lidí podcení nasedání a pak je problém v tom, že většina koní si spojí nasedání s prací a pak se těžko ke stupínku naučí, protože vědí, že je s tím čeká práce. Tady to je náš oblíbený kopeček, který musíme překonat, aby jsme se dostali dál. Moje koně jsou zvyklí chodit pravidelně na výšky, protože nemáme jízdárnu, takže s nima pracuju převážně v terénu a myslím si, že je to docela znát, když chodí pravidelně. Samozřejmě koně, který nechodí pravidelně na výšky, tak jsou problematičtější a záleží pak na jejich charakteru, takže je hodně znát, když ty koně chodí pravidelně a když nechodí, tak je to pak pro ně strašně takový šokézní najednou, že jdou ven a vidí před sebou najednou tu přírodu. Proto já ráda kombinuju práci na jízdárně i s výškami. Myslím si, že pak zbytečně dochází k úrazům, když ty koně na to nejsou zvyklí. Tak tady uvidíte, jak přede mnou vyskočila srnka. To je takový můj oblíbený věm na výškách, kde vyskakují srnky z roští a jejich tam habaděj. Je to strašně riskantní, hlavně když třeba jedete podél lesa autem, tak hodně se stávají nehody, nebo nehody, hodně jsou sražený srnky, protože jsou momentálně přemnožený, tak je potřeba hodně dávat pozor, ne na koních, ale i v autě, takže bacha, bacha. Protože můj muž chodí se mnou, aby jsme se dostali na vzduch, vždycky vememe jednoho koně a já se snažím co nejvíce jakoby klusat a cválat, protože aby on mohl běžet. Koně jsou v kondici, v celku chodíme pravidelně, takže to není tak, že bych přišla a najednou frčila, ale snažím se převážně klusat. Občas přejdu do kroku, když už cítím, že dlouho klušu, nebo když někde je něco z kopce hodně, nebo nějaká prudká zatáčka, kde vím, že bychom mohli uklouznout, nebo nějaká větev, která teď bude zrovna přes cestu, tak si tam udělám nějaký přechod a pak zase třeba ho nechám na chvilku protáhnout a zase pokračuju. Dávám hodně pauzy, nejedu třeba non-stop, to si myslím, že taky není úplně dobrý, ale postupně, když člověk chce zvyšovat tu kondici, tak je potřeba, s ním jsem to zrovna proklusala, ale se selekčnem to moc neproklusávám, protože je to strašně nízká větev. U nás v lese tam je cesta, občas tam jsou kamínky, takže tam jsou citlivější terény, takže tam třeba tolik neklušu, občas jsou někde nějak kořeny a snažím se jim tak nějak jako vyhybat, aby ten kůň zbytečně na to nešlapal, protože mám bosýho koně, tak je docela dost potenciál, že by pak z toho měl absces. Absces je otlak, který, když se ten kůň jakoby hodně otlačí, je to takový puchyřek uvnitř kopyta, který pak třeba se tam nahromadí a ten kůň z toho začne kulhat, takže proto je strašně potřeba být opatrný s tím a tím, když kůň kulhá, tak většinou to může být i ten absces, ale nemusí to být jenom ten absces, ale hlavně u těch bosých koní je to pravidelný. Já teda musím říct, že tím, že oni jsou zvyklí, že on třeba Korci je bosej od malička, nikdy podkovy neměl, tak občas má nějaký otlak, ale nemá vysloveně jakoby absces. Nikdy vysloveně ohledně toho nekulhá, ale jsou koně citlivější, který ten absces můžou mít častěji a fakt záleží na koni a na druhu kopyt. Já nejsem na tohle odborník. Tady je taková moje oblíbená kláda, kterou si tam překlusávám nebo předsválávám, oni už to znají. Já vždycky říkám mýmu muži, nechceš mi tady udělat nějaký kavalet, jo? Já nechci tahat ty klády do prostřed cesty, no tak ne, no. Tady v té zatáčce normálně přecházím, ale s Korcíčkem se cítím bezpečně. On má strašně dobrou rovnováhu, on je drobounkej, kratounkej, se selekčnem ten je takový strašně dlouhý a hůř se zpracovává. Takže s ním jsem opatrnější, má větší kopyta, takže jednodušeji podklouzne, což nedává moc smysl, ale tím, že je velký, no, Korcíček má menší plochu a samozřejmě taky může podklouznout, jo, já se nechci říkat nějaký tady spekulace doslovný.
Tak, tady to je taková kořenová cesta, kde jsem tam je kořen, přesně už vím, kde ten kořen je, vím, kde se mu vyhybám. Ne vždy tady jde úplně dobře, protože se tam i vyskytují kamínky třeba v různých obdobích, když je hodně sucho, tak se tam vytahají vlastně kamínky na povrch, jo, tady myslím, že zrovna tu a on je tam takový opatrnější. Tady pak začínají, tady hodně jsou srnky a daňci, tady je trošku bahínko, zde jsem měla i video, kde se prali, oni tady hodně jsou, ale jsou tady strašně spadaný zrezavělý ploty. Já si myslím, že to je strašně nebezpečný, protože to je skoro všude v tomhle, se to tady můžete vidět. Tam stačí, že vám do toho ten kůň nadsouvá nebo něco a chytí si do toho nohu. Já si nevím představit, jak ty zvířata, právě když jsme z toho zachraňovali toho daňka. A je to fakt nebezpečný, nechápu, že to v těch lesech je, možná dřív to tam mělo nějakou funkci, ale teď si myslím, že to je strašně nebezpečný, že se tam s váma ten kůň nějak otočí a zahákne se samozřejmě, nemusí se to stát, ale může. A je to pro ty zvířata strašně nebezpečný, hlavně si myslím, že by to tam vůbec nemělo být, když už je to v takovémhle stavu. A když už je to plot, tak ať je to plot, ale když se člověk kouká, tak většina těch plotů je rozbitých, protože právě ty srnky se snaží tím probíhat a sami si tam ty díry udělají tím, že se tam o ty ploty mlátějí. Takže je to takový jako diskutabilní. Ale tyhle ty skorodovaný, které nejsou vůbec vidět a jsou zakrytý listím, je to v podstatě skoro stejná barva, tak si myslím, že je to strašně nebezpečný. Já když jsem jednou jela nějakou lesní cestou a nebyla to úplně cesta, tak to tam bylo, já to neviděla, mě se to koně zaháklo do ocasu a bylo to fakt jako katastrofální, protože jsem nevěděla, co s tím mám vůbec dělat a naštěstí díky bohu zůstal v klidu, nemám si představit, kdyby nezůstal v klidu a začal z toho panikařit, tak to si myslím, že je strašně u těch zvířat vzácný, že oni prostě v určitých situacích zůstanou prostě v klidu a počkají, až je z toho vyndáte, ale pak jsou takový typy, který se z toho zblázní, začnou panikařit a pak na základě toho si ještě víc ublíží. Tady jsme se vydali směrem k druhému lesu, problém byl v tom, že tohle je parádní cesta, dá se tady krásně kousat, pak se přejde a dá se cválat, ale já jsem to tady vycválala a pak jsem vlastně dojela na tu křižovatku a tam jsem viděla, že jdou lidi. A když jdou lidi, tak já úplně, ne že bych nechtěla jít, kde jsou lidi, ale vzhledem k nynější situaci, tak se snažím lidem vlastně vyhybat. Takže já jsem tam docválala a říkala jsem pak právě mýmu muži, že tam jdou lidi. A dohodli jsme se, že se teda otočíme postupně a půjdu do druhého lesa, ve kterém teda jsou strašně popadaný stromy, ale nějak si tam poradíme. My jsme teda měli v zimě hrozně špatnou zkušenost tady, právě u tohohle toho lesa se nám stalo to, že z lesa vyjel tažnej pár koní s vozejkem, kdy tahali dřevo. A kočiček to nezná a měl z toho prostě totální černo, prostě se splašil, sejmul mě a srazil mě tam k zemi. Začal tam lítat, naštěstí můj muž byl tam se mnou na Selectionovi a právě ten chlápek od těch koní toho mýho chytil a já jsem tam byla trošku rozgumovaná po šoku. Takže jsme tam neměli úplně milou zkušenost. Ne každá situace se dá bohužel natrénovat. Ono, vidět koně, který mají na sobě řetězy a cinkají, jak když si představíte takovou tu scénu z Mrazíka, tak to pro něj nebylo úplně jednoduchý psychicky to dát a bohužel jsme to úplně nezvládli. Naštěstí se z toho tak nějak jako dostal, nějakou dobu byl strašně reaktivní vůči věcem, pamatoval si to, je strašně obezřetný na tom místě a právě si tohle ty zkušenosti strašně lehce pamatuju, takže od té doby byly takový oba dost traumatizovaný, mluvím o Kortíkovi, o Selectionovi, takže jsme se rozhodli jim zase chodit o samotě, aby si dodali trošku lepší sebedůvěru, protože oni hrozně jeden spoléhá na druhýho, furt se tak nějak jako vzájemně raději, jak moc se budou u daných situací bát, jak moc je to nebezpečný, takže jsme se rozhodli, že budeme teď chodit samotní, protože je to pak strašně nebezpečný, když oni se ještě vzájemně navnadějí v tom, jak se bojejí. Koni nejsou bohužel takový ty typický salámisti, kterými všechno jedno, oni všechno strašně řeší, od jak živá Selection, nebo zrovna jako ten typ koně, který by prostě šel, řekl si mě tohle jedno. Oni jsou jako ten typ koně, který si řeknou, ježišmarja, nebezpečí, zdrháme, prostě taková ta typická koňská reakce divoká. A
oni by spíš potřebovali chodit s nějakýma koňma, kterým to mají na háku, je jim to jedno, a oni tím, jak jsou podobní, tak všechno řeší útěkem a panikou, tak to úplně jim nepřidává, takže jsme se rozhodli, že prostě to budeme dělat tímhle způsobem a od té doby je to naprosto v pohodě, už ono to začalo tak nějak jako strašně růst a teď si myslím, že se to zase trošku ustálilo tím, že chodí pravidelně a tím, že se v tom neutvrzují a že už tam nejsou takový ty traumata po cestě. Já jsem vlastně, když jsem Korčíka obsedala, ono mu je teď, mu bude 6 a když jsem ho obsedala, tak jsem ho jezdila samotnýho bez koní a byl naprosto výborný, on byl schopen víc tu výšku, selection, ten se ze všeho vždycky zhroutil, řekl ne, ale tím, že Korčík byl vlastně obsedaný a vedený mnou a nechodil s koňma, ono většinou člověk si říká, hele, já potřebuji vedoucího koně, ale tím, že já jsem s ním měla strašně dobrý vztah a všechno jsme řešili spolu, takže jsme neměli problém, ale jak jsme začali chodit se selectionem, tak on začal vlastně přejímat to jeho chování trošku a začali se navzájem malinko tak jako stahovat dolů. A my jsme se pak samozřejmě s tím sešli stahovat dolů taky, takže jsme začali být taky trošku nervózní a všechno se to pak kumulovalo. Ono pak je to jedno s druhým a je potřeba najít cestu takovou, která vám bude vyhovovat a která zbytečně vás nebude v životě, tak jako když se necítíte, že teď chcete cválat, zrovna jste v životní situaci, že se bojíte cválat, tak je asi nejhorší vás nechat tryskat v nějakým bláznivým trysku klubu, ale je postupně potřeba vám tu sebedůvěru, důvěru vlastně v to, že vám to nic neudělá, si obnovovat, ale v tu chvíli, kdy zase půjdete a spadnete, tak už za chvilku se budete bát na toho koně vylíst. A proto je potřeba si pak říct, proč to dělám a můžu to udělat trošku jinak, abych se nebál. Jsme lidi, jo. Já rozumím tomu, že jsou lidi, kteří řeknou, ježišmarja, to je srap a tohleto, ale čím je člověk starší, tím má větší půd sebezáchovy a je potřeba se nad tím zamyslet, jestli to musím to dělat nebezpečně, musím si tady něco dokazovat na základě toho, že mě ten kůň zabije. Já jsem se tímhle tím prošla a zjistila jsem, že to nemám zapotřebí si nic dokazovat, že prostě radši to budu dělat tak, aby se mi nic nestalo, než abych zbytečně, ono všeho s mírou, jo, ono, samozřejmě neřeknu tomu koni, hele, děj si, co chceš, ale dělat to prostě tak, abych zbytečně se nedostávala do nebezpečných situací a prostě si to stejný dělám při ježdění, když toho koně vzdělávám, tak zbytečně si nebudu dělat věci, na který není ready, tudíž já nebudu sama za sebou dělat věci, na který nejsem ready. Jo, já se snažím furt jako, já vím, že koně nejsou stejný jako my, ale je to všechno furt podobný, takže já když budu dělat situace, které mě budou strašně stresovat, tak to pak budu přenášet na toho koně a pak se budeme vzájemně stresovat navzájem a nebude to nikdy v harmonii, bude to furt disharmonie a budeme tu spolupráci, nebudeme si to užívat a v tu chvíli, když si to nebudeme užívat, tak nebudeme to chtít dělat a to nám začne stavět blokády. Takže tady jsme se dostali na tu cestu, kde jsou spadlý ty stromy. A museli jsme tady vyřešit, kudy teda půjdeme, mělo to jenom háček tím, že všude bylo trní, ale ne jako vysloveně trní, že by to byl šípek, ale jako i ten typický porost v lese, nějaký ostružení nebo něco takového. Takže já jsem tady přemýšlela, jestli se to nedá někde obejít, ale ono, když tam nebyly tyhle ty porosty, jak tam zase byly napadaný větve, takže můj muž, já jsem se šla tady nahoru podívat a zjistila jsem, že to tam neobejdu, protože tam byly větve, ne úplně jako velký, ale větve a nemoc bezpečný, nechci, aby si to někam zapíchnul, takže jsem se rozhodla, že se vrátím a zkusím to trní. Já si myslím, že to trní může být nebezpečný, může se vám to stát, že se to zapíchne koně do nohy, ale pokud nemáte kamaše nebo něco, tak by se to nemělo za nic zachytit a snad by to mělo být v pohodě, koně v přírodě taky prolejzat právě různýma takovýma věcima, takže si myslím, že by to nemělo být problém. Jako kdo se bojí, nesmí do lesa, znáte to, jo, takže můj muž to tak trošku jako sešlapal a nějak jsme to teda prošli a myslím, že se nic nikam nezapíchlo. Oni ty chloupky by měly taky správně to koňský tělo chránit, takže já si myslím, že pokud ten kůň není vysloveně zhýčkaný, voholený, tak by to mělo být v pořádku. Jako, samozřejmě náhoda je blbec, může se stát cokoliv, takže člověk nikdy neví. Já jsem se snažila mu ukazovat, ale tady bych potřebovala, aby se to jako pročistil trošku víc, kdyby to šlo, jo. Takhle to nevypadá bezpečně a pak jsem si řekla, hele, já na to kašlu a jdu prostě. Ono to nějak dopadne a doufejme, že to dopadne co nejlíp. Takže tak nějak jsme tím prošli a bylo to v pohodě, si myslím. Takže tak.
Takže jsme tohleto prošli, pak jsme zase vyhledali nějakou cestu. My jsme minule to šli v obráceně, šli jsme tady nějakým údolím, to nikam nevedlo, jenom do nějakých srnkocest. Takže jsem si pamatovala, že tady ta cesta tam zrovna vede. A tak jsme tou cestou zase se vrátili. Naštěstí teď už se dá perfektně všude jezdit, akorát teda těch větviček je habaďůra, to se jim moc potom dobře nešlape. A tak si člověk musí tak nějak jako vybírat co nejlepší cesty, kudy by chtěl jít, protože samozřejmě to je, jako kdyby šli po kamení v tu chvíli, může to být i nebezpečný, může se zase, když začnu být paranoidní, tak začnu přemýšlet nad tím, ježišmarja, aby se mu to nezapíchlo do nohy. Samozřejmě tyhle ty strachy má každý, každý má v hlavě takový ten energie, takový ježišmarja, co když se stane tohle, ježišmarja, když se stane tamto. Já kolikrát jdu a trošku tomu prostě, hele, tak já to udělám, ať to dopadne nějak. Když to neskusím, tak se nedozvím, jak to dopadne, že jo. Když se budu furt v životě zase moc bát, tak to taky nebude ideální. Když do toho auta prostě nesednu, když na toho koně nesednu, když půjdu ven na tu ulici, tak takhle se taky nedá žít život. Člověk musí občas prostě si říct, ale já to zkusím, ono to třeba bude v pohodě. A když takhle člověk jde a zkusí to několikrát, řekl si, hele, ono je to vlastně v pohodě, nemám se čeho bát, tak pak se najednou jakoby zlepší to sebevědomí a to všechno a řekneš si, hele, ono je to vlastně v pohodě, nemám se čeho bát, jaká je pravděpodobnost, jo. Ale není to o tom, že zbytečně půjdu a budu říkat, hele, tak si ono to nějak dopadne, jo, tak si tady zahraju, zahazarduju. To taky si myslím, že není úplně dobře. Já si myslím, že to o tom mít takový to zdraví, co nám řekne, hele, tohle není úplně bezpečný, tohle bys neměla dělat, ale zase na druhou stranu, když neuděláš něco, co jako můžeš si tím trošku posílit tu hranici, tak zase taky se dál neposuneš. Jo? Ono je to o tom najít si takový to akorát, ne úplně moc, ne úplně málo. Takový to se nebát se moc, ale zase nebát se trošku riskovat. Udělat to všechno takový ten zdravý rozum. Já vím, že tady furt něco povídám, ale abyste aspoň měli tady k tomu nějaký povídání, aby to nebyla jenom výška. Spousta lidí, když jede na výškách, se rádu povídá, což já jsem tomu nepřišla ještě na kloup, jak si lidi můžou na výšce povídat kvalitně, protože když jedete na koni, jak se na ní musíte soustředit, což mi přijde strašně důležitý. A ze druhý, když jedete, tak fouká většinou vítr, takže toho člověka stejně neslyšíte, takže si vůbec nepopovídáte. A myslím si, že by to prostě nemělo se dělat, jakože si člověk jede na výšku pokecat, protože si radši pokecejte třeba doma nebo v autě. Ale tohle to je prostě zodpovědnost, musíte se... Vemte si, že kecáte s tím koněm. Ne, že kecáte s těma lidma, ale s tím koněm. Protože já mám pocit, že když jedu s tím koněm, tak moje pozornost by měla jít do toho koně, ne do těch lidí okolo. A to si myslím, že je takový určitý stav meditace, soustředění. A když už na tom koni sedíme, tak bychom mu to měli poskytnout. A zase na druhou stranu, já přesně vím, že když sedím na koni a jsou tam ostatní nějaký jiný lidi, tak už se tolik na toho koně nesoustředím a musím zase dostat do té svojí bubliny. A to je strašně důležitý umění tohleto ovládat, protože pak, když se dostanete zase, když jsem třeba na opracovišti nebo někde, kde tam je strašně moc koní a potřebuji se na toho koně soustředit, tak je to strašně těžký tady tohleto mastrovat. Jo, protože teď máte tam 1000 koní na vás najíždí, teď tam máte toho svého koně, teď máte strach, aby do vás někdo nenaboural. A teď ještě máte nějakou tu práci, kterou s tím koněm musíte dělat na tom opracovišti. Je to strašně těžký se na soustředění, zatímco takhle jedete v lese, tak jste to jenom vy, váš kůň, váš pes, nebo nějak něco se tam může přihodit, ale je tam menší pravděpodobnost. Zatímco jste na tom opracovišti, tam už jste pod větším stresem a těch koní tam je strašně moc, že jo? Ne, tam může do vás kdokoliv narazit, takže nebudete dávat pozor, budete ve své bublině, tak vás někdo sejme. Mně se tohle to stalo, ne že já bych někoho sejmul, ale má je tam do mě najel nějaký člověk a já jsem pak z toho byla prvé v amoku a měla jsem strach, kdy do mě zase někdo naletí. Oni občas ty lidi se nekoukají, soustředí se jenom na koně. To je strašně těžký tohle to všechno. Takže já doufám, že se vám tahle ta výška líbila. Pokud byste chtěli zase další, tak nezapomeňte tohle video lajkovat, komentovat, aby mělo trošku nějaký ranking. Doufám, že to všichni zvládneme ve zdraví, tu karanténu, a zase budeme všichni pak moci jezdit na koních a trénovat a být veselí a dechat tenhle ten krásný vzduch, co nejvíc budeme moct. A děkuji vám za pozornost a mějte nádherný den a užijte si zbytek téhle výšky.
A krok. A stav. A stav. A stav. You're so fast, Jesus.